nacházíme se v galerii Kooperativy v Karlíně, v krásné moderní půlkulaté galerii bez rohů, což je velká zvláštnost. V tuto chvíli jsme v místě, kde by se dalo říct, že je začátek expozice nebo začátek galerijní procházky. Výstava Exner, výběr z díla 83 až 2014 je koncipovaná tak, že když jsem vybíral obrazy, exponáty ze dvou hledisek. To první hledisko je, že jsou to obrazy, o kterých si myslím, že jsou důležitější v mé tvorbě. V některých případech dokonce jsou to zlomové obrazy. A taky samozřejmě ten formát výstavy byl limitován tím, že jsou to věci dostupné. Domnívám se, že zde je asi 140-160 exponátů, mohli bychom to spočítat přesně. Ten raster obrazů, to, jak jsme zavěsili, je princip, o kterém se nedá říct, že je na časové ose. To se nám nepovedlo, ale možná jsme ani nechtěli. Tematicky jsme navěšeli obrazy takovým způsobem, aby to divákovi bylo především příjemné a aby, řekněme, nepřebíhalo od tématu k tématu nějak zvlášť krkolomně. Tyto tři pilíře, které vidíte v prostoru galerie, jsou pilíře, na kterých je umístěno, řekněme, 12 obrazů v řezaných rámech, které jsou úmyslně navlíknuty na olejomalby, aby se vnímaly určitým způsobem. Rád bych vás upozornil na obraz v olivovém rámu, který je autorský. Jmenuje se Totaliter Aliter a po mé pravé ruce zde na plášti galerie jsou nainstalovány obrazy symbolického období. Moc rád bych se zastavil u obrazu In hoc signo vinces auper debis, volně přeloženo, v tomto znamení vyhraješ anebo prohraješ. Obraz vpravo tohoto exponátu je obraz z dávné mýtické minulosti, který se jmenuje otázkou, je to Sika, a navozuje nebo přibližuje atmosféru Flaubertova románu Salambo. Tyto tři obrazy jsou z doby a prostředí mých velmi intenzivních kontaktů a přátelství s profesorem Čepelákem. Zde je taková zajímavost. Obraz Reminiscence gotický motiv je z roku 88, takže ten patří k těm symbolickým a nejstarším v této expozici. Dřevořez z 90. let. K obrazu In hoc signo vinces auper debis patří samozřejmě obraz, který se jmenuje Odněkud nikam. Vrcholem symbolistického období jsou dva obrazy. Je to obraz Golgota, neboli Hrob a tři stromy z roku 89. A potom, když se otočíme, tak zde je ten druhý, o kterém bych chtěl mluvit. A to je obraz, který se jmenuje Sertao, což je provincie na severu Brazílie. Kometa, rybník a stromy, to jsou všechno práce z 90. let, tak jako Zátiší na stole, nebo Zátiší, který má takový docela milý název, Růžový losos. A když jsme u toho popisu, tak já samozřejmě se nebudu věnovat všem obrazům, ale zde bych nejraději mluvil o obrazu Dobré zprávy z Itálie, který považuji za velmi důležitý, přelomový, zlomový obraz, kde se v mé tvorbě stal jakýsi předěl a potom se dvě dekády umění z mé ruky posunulo poněkud jiným směrem. A do toho nového období už patří samozřejmě Prázdný přístav, evokace jihem, k
k tomu tematicky a z jedné doby. Dokonce myslím, že na sebe navazují mrtvé lodě, prázdný přístav, motiv mraky nad Monte Adone, což se dá lokalizovat poblíž Boloně, nádherné kopečky za Boloňou a nad Boloňou. Květy a plody renesance, obraz, o kterém si myslím, že patří k těm vrcholným z mé ruky. A tady bych chtěl říct takovou zajímavost, že do obrazu je vkomponován viselec, oběšenec, který je namalován podle přesného popisu dle zápisku Leonarda da Vinci. Vzpomínka na rodinu Paderlíkových, zátiší s antickou hlavou, mísou hrušek a kubizujícím zátiším. Teď se dostáváme do fáze, kde je celá soustava velkých monumentálních zátiší. Červené zátiší inspirováno, řekněme, příznivými emocemi k českému kubismu. No a tady jsme už poněkud v jiné fázi. Toto je obraz z roku 2014, který se jmenuje Čtyři hlavy. A v podtextu je v závorce ještě Dlouhý sen. Toto je místo v Toskáně v oblasti Maremma. Jsme oblíbené destinace pro letní či podzimní dovolené. Obraz z Jižanské zahrady z oblasti, které se říká Puglia, kde je krajina lemovaná opunciemi, které tam tvoří přírodní ploty. Benátská skupina obrazů. To je další velká láska. Téměř každoroční Benátky. Poslední více než dekádě. Obraz Poslední projížďka. Také někdy říkám Jízda s Charonem. Podvečerní Benátky na kanále Grande. El Medico de la Peste s tou víc neznámou maskou doktora Mora, který přichází do morových baráků pomoct a utěšit umírající. Motiv, kde v pozadí vidíte San Giorgio a tři houpající se gondoly. No a kdybychom se podívali na druhou stranu, tak tady je panel s výběrem českých krajin. Koukám, že téměř všechny krajiny mají vodní hladinu. Tak to je trošku náhoda, ale možná, že i to svědčí o lásce k tokům a leskům a reflexům na hladině. Velice rád bych se zastavil, jestli je možné u těchto dvou kompozic. Obě dvě kompozice jsou téměř z jednoho místa. Je to Chrudimka v létě, podvečer v Horním Bradle. A já jsem jim dal úmyslně takové poetické názvy, protože ta atmosféra na místě skutečně taková byla. Tento se jmenuje Teplo dne, střídá chlad večera, tato kompozice. A ta druhá kompozice, Víš, ta se jmenuje Daphne a Chloé. Ale je to taky Chrudimka v Bradle. Modrá melancholie, už známá a publikovaná. Dům oběšenců, jenom prozradím, že to je motiv z pražské stromovky, z části Šlechtova pavilonu. Zde budeme mít panel v podstatě malých žánrových zátiší, především s ovocem a řekněme i zátiší z cest. Například bychom to mohli vidět v citrónu ze Sorrenta nebo hrušky z přístavu. Zátiší zvůni ciankály, červené ryby, vynikající na bojabezu, volný triptych, poslední noc Joachánova v pevnosti Machajrus,
zátiší s červeným buchorem pomeranče, zahrada Getsemanská, dvě varianty stejného zátiší s třemi pomeranče, motiv Toskánska, Natura Morta per il Divino Raffaello, to je podsta mladému Raffaellovi, toto je, řekněme, soubor obrazů polyptych jaro, léto, podzim, zima, jaro, léto, podzim, zima z roku 2002, 2003, 2004. Zde máme soustavu zátiší, která jsou inspirována jihem. Toto zátiší s názvem Boj o světlo bych řekl, že je takové primární z té skupiny. Mnou velice oblíbený obraz hruškové listí, ovšem bez ovoce. To má takový karvažovský charakter. Dýně od Emy a suché růže. Obraz zasazen do starého renesančního rámu. Ateliérová zátiší, motivy z Půlie, všechny tři. Tady jsou motivy toskánské, florentinská krajina, ideální krajina, motiv z jižní Itálie, z Nardo. Vztah Itálii velice dobře popsal Andrea Ballardini v knize katalogu, který budeme křtít zároveň s otevřením výstavy. To je všechno sen. Realita by vypadala asi úplně jinak. No takže nezbývá nic jiného, než pozvat milovníky umění, přátelé obrazu, příznivce Mánesa, příznivce kooperativy a jejich klienty, umění milovnou veřejnost a přátelé na výstavu, kterou zahajujeme 13. března, která bude trvat do 22. května a mimo víkendů je otevřena denně v galerii kooperativy v Karlíně. A všechny srdečně zvu a těším se na návštěvu.